problém. Jo. No to je... Nebolí, ne? To blízká. To no, teď on pro nás. Tak má nejak. Co tě může zlo? No, vem si to u tebe. Teď on to přichodil, ale tak asi jo. Máš vodu v hrničku, že musíš na doma nabáčet. No to tam není vidět. Ale stoj tu ruku. Ale si to teda přiblížit. Jak to, že to rukojeďané, ty? Ty nevidí rukojeď. No vidím, ale jak to, že tam nemáš ty pruhy? Co? Můžu? No musíš, musíš. Rukojeď je dřevěná, to držel v ruce, že jsem napad tomátu. Neba sloba. Hej, dej mu ještě jednou. Ale byla. On to dělá jak ten, vole. Já ti říkám, že nebyla, ona byla z... Já si pamatuju, to je přímo na paži. Počkej, jak to, že jeden dává dvou, vole, vy to asi máte bordel, ty vole. Ne, teď on dává jemu. To řeče je pěkné, ale... No dvou, ne, to je, a ty dává jenom. Tak kvalitě, jeden vás je to dostal rány. Špatnej ten telefon, jako v ten podrát. Jo, na ty napíčo. No, takže jeden dává dvě rány. No, takže v tom bordel. Takže teď dá Pavel jemu a pak, víš co, pak to uděláme, jak to, ale teď dá dobře. On musí dát Ondrovi. Jo. Rozbíjí. No, to je ono. To je jako fakt. To je jako fakt. To je Já taky. Já to chápu. Ne. To je to jako to bude jak vrtek, ty vole. Čumek to láme, vole. Vrátky, vole. No, tak. Ale on voloupal barvu, barvu, no, barvu voloupal z toho. Jo, ale to byla fejs dobrá. Tak zase no, taky no, ale z toho padá barva, hovno, to je na píču. To je voničo. Dává to. To je voničo. Dává. Krásný rány. No, to padá barva, nic. Nebolí. Nic. To není nic. Nebolí, to je rovno. To je popíče, to je vohovně. Jo, to je o mně, no. Je to o mně. Vybračku na mě. Co bojíš? Co ještě nepřenese, jsem ptáška. Kuchy. No to ty vole. Tady bude bolet, ale. A mě, ale. Tebe ne. Ta štítme. To bylo malý. To bylo nic. Co jsi ještě jednou? To byla testovací. Ne, ty máš servičku, ale. Co se opustíme, ale. Dělej! A to je bojič. To by ti musel fláknout. To, ne, normálně ne, normálně. To je těžký. Nesmíš, bo, jako, já, ale to je potom to je. Pičo, ale vám těžký. Co mám vrzo očima? Normálně. Ty vole, já přes lopatu zahal. Ale to ne. Normálně ne. Ne,
Kinka! Ta smrdila. Ta smrdila. No, dej mu to. Hej, ta smrdila. No, ty vole, chtěl jsi to, máš to. Tastu, pivo. Ten jsme ještě namočí, teď se namočíte. No ale to je ještě horší, no. To fakt je to. Pak je dostaneš taky, no. Tak se dále rovnou. Máš to tam odpůsob. Volá ta brný, no. Tedy je to druhou normálně, já se cítí, že jo. Pak si sedí. Je to mý vejpůl. Fakně jako já. Tady bombu dostaneš taky. Dostaneš taky. No, jenom jednu. To je hodnávání. Dělej! Ne, já pak dostanu taky. Ty. Dělej, dostaneš stejně. Vyber si buď, dostaneš buď tady nebo venku, Saber. To mám za sebou.